4, go! Jediný, kdo to nedal, je Vojta. Já to neviděl! Dělej, už jeď! Já to točím. Zarda! Hoho. To ještě nikdo neustál! Tak to je, to moc, kudy to skočíš. Ale ještě nikdo to neustál, no? To jsme já taky skoro. Dělej! Body! Já to nevidím. A jenom to tak si najet další. Ale to, že my skočíme spíš jako hradu. Dělej, pony, sakra, to točím celou dobu. Nevidím, ty vole.